Hele, Hujer, vyndej ten rum. Jo. Ty si tam. Rum, ty vole, já ho dám, ty vole. To je týpek Macála. To je správný týdí. A kdo co dělal? Ona mě neskákala do vody. To nebude v té rouze. Podle mýho ten jen, jestli to bylo plná, kdyby to bylo poloprázdné. Ale co tam je? No, tam by se nedostala ta flaška, ta je na dně. Ale tady je! Ta radost! Ta radost a můžeme žrát. To je týpek. Hele! Mají. Mají. To je správný týdí. Ne, že jo? Teplota vody. Takový malej, hele. Malej, ale šikovnej. To je týpek. Nějaká prdel. Ty to moc nežeru. Tak ho potřebuji, já jsem dorazím. Určitě box. Já myslím, že Macála, za nami. že mi teď řekne, že to ztratil. Má pořád, má. Je to Božku. Je to